Dobrý den, vítejte u dalšího videonávodu k ekonomickému systému Ježek Software Duel. V tomto dílu se budeme věnovat principům modulu mzdy. Cílem práce s modulem mzdy je kompletní vedení mzdové agendy. Duel umožňuje zpracování mezd od podrobné personalistiky, přes docházku, po samotné měsíční mzdy, včetně exportů formulářů pro státní správu a přenos mezd do účetnictví. V Duelu je možné zpracovávat měsíční mzdy pro různé typy pracovních poměrů, ale i jejich souběhy. Aby proces zpracování měsíčních mezd mohl proběhnout automaticky, obsahuje Duel řadu pomocných agend, ze kterých pak při výpočtu mzdy vychází. Vše začíná v adresáři osob, kde evidujeme základní identifikační údaje nejen o našich zaměstnancích. Detailnější informace pak vyplníme v personalistice, která by měla obsahovat vše potřebné o zaměstnancích a jejich pracovních poměrech. Zde platí, že pro každý pracovní poměr zaměstnance musí být vytvořena samostatná personální karta. V personalistice evidujeme tedy výchozí hodnoty pro samotné mzdy, ale dále pak také například pro evidenční listy či statistiku. Před samotným zpracováním měsíčních mezd si můžeme připravit výchozí hodnoty ve zmíněných pomocných agendách. Naplníme docházku, informace o nepřítomnostech, srážkách, odměnách a podobně. Mzdy pak zpracujeme v agendě měsíční mzdy. Ta vždy pracuje s aktuálním mzdovým obdobím. Po výběru zaměstnance si Duel z jednotlivých agend vytáhne potřebné hodnoty a naplní je do formuláře mzdy. Zde je můžeme samozřejmě v případě potřeby ještě upravit. Mzdy můžeme vytvářet takto jednotlivě nebo hromadně pomocí operace naplnit. Po zpracování mezd můžeme operací nechat uplatnit exekuce a insolvence. Z mezd pak můžeme vytisknout nebo e-mailem odeslat výplatní pásky, odeslat státním institucím povinné tiskopisy. Mzdy pak přeneseme do účetnictví a nakonec pustíme uzávěrku mezd a připravíme tak modul na zpracování dalšího mzdového období. Připomeňme si, že i v modulu mzdy jsou všechny agendy vzájemně propojené. Vazby mezi nimi slouží k nahlížení na související agendy napříč celým modulem. V jednotlivých agendách nalezneme spoustu tiskových sestav, které budeme v praxi potřebovat, ať už pro svoji evidenci nebo komunikaci s úřady. Duel umožňuje také provést roční zúčtování daně, zpracovat evidenční listy i statistiku. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že získané informace při své práci s Duelem využijete.